Hey, look at what we made. Look at where we going. Hey, everybody wanna see me stop. Breaking down walls, no sheetrock. Hot boy steaming off top like teapots. Hey, yeah, y'all want smoke, then get hit with a detox. Coast to coast, been a... Čau, já jsem Tom, tohle je můj první vlog. Zítra běžíme půlmaratonové Vysoké Mítě, takže vždycky jsem chtěl zkusit natáčet vlogy. Si myslím, že tohle je dobrá příležitost pro to zkusit a uvidíme, co se z toho vyklube. Já se teďka půjdu zbalit, něco vám z toho natočím a vidíme se zítra. Dobré ráno, já jsem teďka vstal, máme 7:30, v 8 jedeme, takže se půjdu nasnídat, nachystat a pojedem. Tak čau. Díky. Takže jsme ready a můžeme jet. Nazdar! Takže už jedeme. Jaký dneska dáme čas? No, pro mě vole, bude důležitý to doběhnout. A bych chtěl to dát hodinu 55, ale kdybychom to dali po hodinu 50, tak by to bylo úplně za standard. Uvidíme, jak se poběží. No je tam asi 140 metrů převýšení. Dneska to doběhneme pod hodinu 55. No, doufajme. Team full of dogs, sinking our teeth in them, rip them all apart. Even when we was counted out, even the odds, leave it to God. I got a pocket to fill, I ain't stopping until I get it popping for real. Nick been a problem, not all of y'all know it, but soon as you do, you'll be copping a plea. Your wifey be copping a feel. Monster, I'm plotting to kill. Takže už jdeme na registraci. Já jsem si tady pro tebe něco připravil, jo? Dám ti tady hrošíka pro štěstí. Můžeš si vybrat, takýho chceš, jestli chceš volejbalistu, anebo baleta, jo? Baletku, no. Baletku. No, já poběžím jak baletka totiž. Takže jsme se vyzvedli čísla, jo? Mám 199, jako Cima 147. My se jdeme teďka rozběhat, rozcvičit, dáme se atletickou abecedku asi. Zavzpomínáme na starý atletický léta a bude prostě. Takže zatím. Surfing the wave and you know it get windy. I'm riding the current and hoping it got me a little. I'm following none, so I'll be used to the feel. Fuck it, I use it as fuel. Wait till I stop and reveal. Hey, what I got up my sleeve. Hey, way too modest I be. Hey, I would die for whatever I need. Hey, just look at what I. This is what? Hey, leading the charge. Team full of dogs. Sinking our teeth in them, rip them all apart. Even when we was counted out, even the odds, leave it to God. Even the odds, leading the charge. Máme tady trik na vázání bot. Přesně. Já ho mám od Adama Huricha, vole, s tím toho zdravím, respektive ne od Ady Huricha, protože ten neběhá, ale od nějakého instagramera, který to prej doporučuje. Ta poslední, vole, dírka tady prej má využití, protáhnete ji jakoby dovnitř, směrem dovnitř, no, z druhé strany taky. Pak to protáhnete touhletou vlastně, no, touhletou smyčkou a zatáhnete. A líp vám prej vám líp drží kotník a jste stabilnější, takže docela dobrý trik. Už jsem to jednou používal, nebo zkoušel a jako není to zas tak moc znát, ale myslím si, že v těch nějakých terénových úsecích to bude znát dost. Tak díky, možná se ty boty převážu teda ještě. No, je to fajn?
OK. Bars beat those cheap shots. Fuck it, I came through blazing. Call me Kanye West Craven. Been a villain, I don't need no praising. No cape, I don't do no saving. Ayy, shit, look what you made them. Took everything, look what you gave them. I don't do no handouts, bitch. I'ma stand outside till it pan out, bitch. I'm a man now. Pull 100 grand out quick on your chick pick. Look at how she fan out. Takže stala se nepříjemná věc. Bral jsem si 4 špendlíky, ale mám jenom 3. Já jsem tak trošku očekával, že se to někomu stane, znáš. Jo. Já nevím, jestli to dávám správně. Co to? Doufáme, že nám to nespadne, ty nosky. Doufáme, že od nosky dostaneme spolupráci. A doufáme, že hlavně tady od Adidasu. Adidas. Máme, ale Adidas, koukejte, jo, máme oba dva vaše boty, prostě, jo, Adizero, Evo SL. Jsou úplně super ty boty, takže Jsou top. doufáme, že dostaneme spolupráci. Takže už jsme ready, ještě si budeme zaběhat trošku, rozcvičit. Už jsme si dali i 3 pásky na nos. Máme čísla, chybí mi teda ten jeden špendlík, ale tak to si tam snad ještě vemu a natočím z toho snad nějaký video, no, uvidíme. Tak co, dáme to? Let's go, let's go. Leading the charge, team full of dogs, sinking our teeth in them, rip them all apart. Even when we was counted out, even the odds, leave it to God. I got a pocket to fill, I ain't stopping until I get it popping for real. 2 hodiny pohodlně, vidíme, až půjde odchodit. Na 2 hodiny, jak to bude vypadat, kolik se to ještě přitáhne, těch 2 hodinový čas pokoří. Takže máme poběhu, doběhli jsme to easy. Já jsem to hlavně doběh, vole, jsem šťastný, vole, a poctěn. Dali jsme 1,57. Já jsem dal 1,57, vole, a chtěl bych, vole, poděkovat tady supportérovi, vole, hlavnímu, který po cestě se šel, vole, jednou vychcat, hrál Pokémony, vole, a ještě by si zašel na oběd, vole. To není pravda. No, vole. To není pravda. Takže Ale, vole, jsi chábr. díky kluci. Já děkuji. No a chtěl jsem to běžet v těch, chtěl jsem to běžet v kalhotech, ale jsem rád, že jsem si vzal kraťasy, protože bylo teplo, svítilo pěkně sluníčko. A oni nebyli jako lesy skoro. Jo. Na trase nejsou stromy, není tam les, tak prostě je to hned jako lepší, no. No a jak jsme doběhli, tak jsme vytuhli. A už je zima, takže se jdeme rychle převlíknout. Dáme asi jídlo a pojedeme domů. Chálec. Zdár. Čau. I don't do no handouts, bitch. I'ma stand outside till it pan out, bitch. I'm a man now. Pull 100 grand out quick on your Pokud jste to koukali až sem, tak moc děkuju a budu rád za každou zpětnou vazbu, takže klidně můžete psát, co se vám líbilo, co se vám nelíbilo, aspoň budu vědět, co zlepšit a jestli se bude dít něco zajímavého, tak se vidíme u dalšího vlogu, tak zatím čau.